přísně utajované skutečnosti. Musíme spojit všechny síly a spojit úsilí k tomu, abychom byli připraveni odrazit možný vesmírný útok. Nové zbraně. Jsou to zbraně, které na určitém stupni paralyzují potenciálního protivníka. A lidstvo na prahu sebezničení. Musíme přijmout veškerá opatření, abychom nepřipustili použití jak toho, co už existuje, tak toho, co má přijít. Hvězdné války v sobotu ve 20 hodin na CS History.